Napsala mi paní Magda, že je v invalidním důchodu 3. stupně od 18 let, že má nějakých 15 656 korun, nikdy nepracovala a neodváděla sociální pojištění. A že má kámoše, který pracovali 10-15 let, mají také 3. stupeň invalidního důchodu, odváděli sociální pojištění a nemají ani tolik, co ona. Jak je to možné? No to je možné, protože u paní Magdy se jedná s vysokou pravděpodobností o takzvaný invalidní důchod z mládí. Tam se vypočítává důchod z takzvaného fiktivního vyměřovacího základu. To je speciální výpočet pro ty, kteří jsou bohužel handicapovaní tím, že se narodili nemocní nebo postižení a nemohli pracovat a odvádět sociální pojištění. No a pak je ta druhá skupina, který odvádějí sociální pojištění a tady už se to bohužel počítá z vyměřovacích základů podle toho, jak odváděli sociální pojištění. Tedy ze základní výměry, která je daná pro všechny důchody stejná, a z procentní. A tady už záleží, jak poctivě odváděli sociální pojištění. Takže se běžně může stát, že ten, kdo třeba šulí nebo odvádí nižší sociální pojištění, nebo někde nějaký OSVčka, nebo někdo za minimálku zbytek bokem nebo po brigádách po dohodách, odvádí nízké nebo neodváděl sociální pojištění, může mít ve 3. stupni nižší důchod než paní Magda, která nikdy nepracovala, je handicapovaná a má ten invalidní důchod 3. stupně vyšší. To je solidarita důchodového systému vůči objektivně potřebným.